Čau. Tak, takhle zná. <laughs> Čau. Moje spolupráce s Asusem a tahle ta myška. Já ji teďkom unboxnu, v základu se na ní podíváme, otevřeme si nějaký její datasheet, řekneme si, co umí. Zároveň k tomu na konci videa zmíníme asusácky cashbacky pro vratku do školy, back to school, OK. A tahle myška bude dostupná jako dárek pro lidi na streamu jenom za věrnostní body, které získáváš tím, že chatuješ že tím, že sedíš live na, na chatu. Ok. Asus TUF Gaming M3 Gen 2 Já jsem na to docela zvědav. Za video nemám zaplacený, i když bych bral za něho mít zaplacený, ale každopádně za tohleto video budou mít zaplacený moji fans, takže v pohodě. Hele, návody a podobně a velmi lehce a velmi elegantně zabalená. Wow! Příjemně lehoučká myška. Já se to samozřejmě budu snažit co nejméně poškodit celý to balení, abych člověku, který to dostane, poskytl co nejvíc věrohodný zážitek. A příjemný spínače, celkem tichý bych řekl. Za mě jako dobrý. Střední tlačítko taky OK. Vypadá to, že umí i doleva, doprava, ale nejsem si tím úplně jistý, jestli je takový volný to kolečko. To vyzkoušíme za chvilku. A tady jsou dvě konfigurovatelné tlačítka k tomu. RGBčko plus RGBčko. Celkově je velmi jednoduchý design, co na té myšce obrovsky cením, pusce, je lehký provedení, takový jako hodně light, Obrovsky příjemný je to na tom plastovém metu, který mám. Neskutečně příjemný to popojetí. To cením. A i tady na té umělé kůži se ta myška pohybuje poměrně dobře. Pojďme to zapojit. Kabel kabel má asi 2 metry 20 cm, nebo tak nějak, bych to měřil, počítal. A když to připíchnu k USBčku, tak jasně vidím, kde jak to RGBčko funguje. Tady mám ještě definovatelný tlačítko, který si myslím, že mě bude přepínat profily, nebo prostě si absolutně nadefinuju, co chci, aby mě přepínalo. A na spodní straně nemám žádné další nastavení. Obrovský příjemný pohyb tou myší fakt po. Uh, nebudu jmenovat značku, ale mám tady prostě černý polymerový, černou polymerovou placku jako podložku a poměrně příjemně dobře se po ní klouže. Co mě spíš jako hodně překvapuje, že i na té kožence, na té umělé kůži je to čtení té myšky přesný, příjemný a nezasekává se na tom. Není tam tendence, aby mě jako drhla a pojížděla po místě. Jo? Asus nám říká, že M3 Gen 2 je ultralehká kabelová myš s hmotností pouhých 59 gramů. Wow. pro FPS FPSkaře a podobně neskutečný zážitek, neskutečný randál a banger. Ta myška je rychlá, to se mi docela líbí, má krytí IP56, antibakteriální ochranu, což cením, protože myšku většinou fakt jako na to nejseš úplně tak jako ten pintlých člověk, že by si non-stop držel čistoučkou, to víme všichni, že jo, až 8000 dpi, a tlačítka se životností 60 milionů kliknutí, což je podle mě obrovský OK. Je to dobrý, to jsou už spínače, který stojí za něco. Lehčí pohyb, zesílená ochrana. O 30% lehčí než předchozí generace. Řekl bych, že s těmi 59 gramy se řadí mezi jedny z nejlehčích myší. Optický snímáč, 30G zvládne zrychlení, takže to je nádhera. A 200 IPs, maximální rychlost. Tady si myslím, že jako normální běžný člověk, pokud to není nějaký superhuman, tak nemá šanci to překonat. A tady máme na tom horním tlačítku, které máme, e, defaultně nastavení DPIčka. Odolnost vůči vodě, odolnost vůči prachu. To docela cením, protože spousta mých myšek za moji kariéru zařvala na to, že jsem na ně něco nalil nebo se zapráskali nějakým řekněme, prachem a bordílkem. Jo? 60 milionů kliků teflonové nožičky, to je to, jasně, to je ten důvod, proč tak příjemně klouže po té, po té umělé podložce, po... Co to je za materiál? Černý, trošku grain povrch, fakt nechci jmenovat značku, ale obrovsky dobře potom slajduje, je mi to hrozně příjemný, a čistě rovnou ze startu teflonové nožičky cením, protože teflonové nožičky znamenají, že ti vydrží hodně dlouho, ty nožičky, že je neobrousíš. Jo? ten teflon jako obrousit i na skleněné podložce to vyžaduje fakt jako hodně, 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 hodně a hodně času. Takže bych se nebá říct, že tahle ta myška v pohodě může jít dohromady s tou Asus uh, skleněnou, s toho skla podložkou. Taky jsme ji tady měli na test. Osvětlení aura sync. Za mě asi jako dobrý, jediný co bych ocenil, kdyby už i třeba tohle toto, protože Aura Sync už je, nebo spíš Aura Crate, už podporuje i Mac, ale od určitých produktů. Nedávají tu kompatibilitu zpětně od těch novějších. Takže bych byl docela rád, kdybych to viděl v seznamu toho, že podporuje i Maca. Tak by to byla absolutní, ale absolutně nařuchaná sranda. Ano, Armory Crate... A pojďme se podívat. Oproti původní myšce, oproti původní M3, bych řekl velmi pěkný design. Já to zoomnu trošičku. Vylepšený design. Mně se líbí ten mat, mám rád matný provedení. Každopádně tady jsem měl na M3 o tlačítko víc, což bych docela ocenil. Ergonomické propraváky. Není tam myš levoprava, je pouze pro Jo Když to vezmu globálně kolem a kolem, tak tlačítka jsou tady, takže tu myšku držíš takhle, ovládáš ji takhle. Pokud bys byl levák, nenaděláš Nedě, nic a musíš se to nějak komplikovaně naučit malíčkem. To je takový jako možná jediný minus, ale ono obecně na trhu těch myšek, které by počítali s levákama, zas tak moc není. 1000 herců, 60 milionů spínače, programovatelný tlačítka 6, ano, o jedno tlačítko míň, to znamená levý, pravý myšítko, střední myšítko, teďkom aktuálně DPI tlačítko a dvě tlačítka na boku. <kly> Hmotnost 59 gramů, je neskutečný nářez, a dál tam asi nebudeme mít žádný další info. Ano, to je konec na webu Asus. E, já ji dál nějak komplikovaně pitvat nebudu. Tahle ta myška je, řekl bych, takovým jako základem. Ale příjemným základem. Kdybych byl FPSkař, nemám úplně problém. Možná třeba v rámci toho kabelu mě to asi rozčilovalo. Ale pokud vezmu nějaký cable, cable stand, e, nějakou tu houpačku na kabel, nebo houpačku, Nějakou tu odpruženou, nějaký ten odpružený stojan na kabeli, tak se s tím asi budu brát celkem v pohodě, nebudu s tím mít žádný velký problém. Není to žádná ultra top myš, že bych řekl, toto je vlajkovka Asusu a TUFK. Není, je to víceméně základní myška, ale v tom, co umí, bych řekl, že je celkem dobrá. 8000 DPI, 30G, akcelerace a tak dále, a tak dále. Jo, teflonové nožičky, teflonové nožičky v defaultu jsou neskutečný nářez to moc často nevidíš. To moc značek není. Většinou musíš ty teflony dokoupit. Jo. Takhle na držení je mě příjemná do ruky. Je taková pěkně natvarovaná. Na ten palec, na tu pravou ruku. Všecko OK za mě. Klik je celkem tichoučkej. Musím nechat, že ty mikrospinače pracují dobře a nejsou nepříjemný. Nevrže v nich, nedělají neplechu hned ze startu a já jdu vyzkoušet ne, tak nemá klik doleva doprava. Je to jenom single click dolů. To kolečko by tím pádem ale mohlo být teda trošičku přesnější, to je taková moje malinkatá výtka, jo, že toto takhle, když něho zatlačím, tak mi dělá střední klik. že to zatlačím z druhé strany, tak jako nic. Takhle, jo. Jo, teď, teď se mě tady to tlačítko střední tak jako divně vygla. To by mohlo být přesnější, ale zase, obráceně, pojďme se na to podívat. Já když ji půjdu zkusit koupit a podívám se na nějakou distribuci, zjistím, že ta myška stojí v rozpětí 350 korun až 550 korun. Dobře, tak, OK. Vezměme ty normální prodejce kolem, kolem pětistovky prostě. Za číslo kolem pětistovky já dostávám lehoučkou FPS-kovou myš na nablbnutí, kterou si plně nastavím. A ještě si ověřím jednu věc. Asus Armory Crate aktuálně pro tu myšku nemá podporu. Zatím jenom ROG Azov a ROG Falchion RX Low Profile. A ještě jsou tam samozřejmě jedny sluchátka, který v rámci, v rámci, v rámci mobilního gamingu a mobilního příslušenství pracují s mobilní aplikací Armory Create Mobile a to je potom Android i iPhone. Tady bych fakt ocenil, kdyby nám vyskákalo trošičku víc toho příslušenství, kdyby to updateovali a kdyby to jelo nahoru a nahoru a nahoru. Kdyby už třeba tady tahle ta TUF myška tam byla a tak dále a tak dále, abych já mohl Asus příslušenství používat právě i s Macem. Na Windowsech samozřejmě absolutně bez problému. Jakýkoliv nastavení, DPIčko, rovná čára po horizontu, nastavení pocvicení, nastavení přiřazení kláves, přiřazení maker, etc., etc., Takže vy se máte na Twitchi na co těšit samozřejmě, teď ta myška půjde za váma, zároveň s tím Asus má k příležitosti konce prázdnin. Sorry, to bylo zlý ode mě, ale jako upřímný. Uh, tak ku příležitosti konce prázdně na návratu do školy mají školní cashbacky back to school, takže to čekněte v, odkazem, v odkazu pod videem. Já Asusům děkuju, za to video nemám zaplacený, takže to asi, nem, asi nemusím uvádět jako placenou spolupráci a tuhle tu myšku můžete u mě na streamu na Twitchi získat za vědnostní bodíky, které dostáváte za koukání na stream a za četování. Jinak zároveň s tím na YouTube budete odběr, like, sdílejte tohleto video, přijďte za náma live na stream na Twitch. Tak všechno nebudu vám říkat, čekněte kofi, když tady mám pro vás já dárek. OK? Mějte se krásně. Čau, čau, čau.